Jako Jana prodává obrov, tak kole to toho pochopu, že kdyby dál oní, ale to se ten pohled prostě nemůžu hned pořád. Ale to bylo asi tím, že jsi vůbec nepůj na koloně. Když on má na polici místo, no tak to tam teďka dá nás. Víš co, pohled. Takový čtvrde, co víš, to jsou hráči z kole. Předloni vyhrává. Hanka to bys viděl, vole. Není problém, sedm tady škamlím, jenom zásupu tady dost. Zavřít to! Bych to zavřel, ale nikam. Já myslím, hej no. Já se ne tady tomu, co bude tequilu. Co tady tequila děláš, prosím tě? Vyhraj, že to bylo. Nebylo prohrávám, ale... Tequilo 10 mě líbí. Jo! Ale jako si ti líbí. O je tequilo nesmíš, já jsem prohrál. Tequilo jednu za druhou, jak nám tam potom jsem zajít, když další tequilo. Tequilo měl! Zatej! Ale když ti to nezakáže, tak to... Taky 5-0, ty vole. Taky 5-0. Rozhodně nejlepší teda. Ahoj! A už nemusíš natáčet. Pak jdeš na kůl. Anko, opatrně tam na špatně. Co tam není? Pitný. Kdyby se na to jako vrněla. Vrněla jak pláč. Ty jsi do trojky, nebo já? Já jsem bral šálu, ne? Oni to mi chtějí. Tam kubíkovka, ale to bylo jenom šťáva. A já jsem pak se rozjel, já jsem dával úplně jiný demu, já jsem se to očekal. Já jsem si těch to vtímal, že čá, já jsem měl za ní na nás radčká. A taky čá, natěšený věc, ale suší rukou ti co ruká, no? Ty jsi to. To vyrazí, že jsi ho neviděl, že mi to nechce pomoct. Ty ale pomoži ti to. Ne, velmi málo. Počkej, já uvím. Jednu z tisíce případů možná to pomoží. Neuděláš nic. To vítězil. Hanko, Lukáš, to, že to hodí daleko.